V teplickém obchodním centru galerie začala v pátek odpoledne svátek všech mlsounů. Po celý víkend zde totiž bude probíhat další ročník oblíbeného čokoládového festivalu. Agentura Chris from Paris pořádá čokofestivaly již několik let na různých místech republiky a není divu, že se přehlídka všeho, co souvisí s legendární ušlechtilou pochutinou, těší stále větší oblibě. Festival nabízí výstavu historie čokolády, vaření s čokoládou, degustace, čokoládové workshopy, doprovodní zábavní program a hlavně samozřejmě stánkový prodej tradičních i méně tradičních výrobků z čokolády. Své originální recepty si výrobci bedlivě střeží. Snažíme se vyrábět čokoládu z prvotřídních surovin, z prvotřídních náplní. Máme náplně, které vyrábíme z prvorepublikových jakoby receptur a snažíme se dělat čokoládu té nejlepší kvality, používáme kvalitní suroviny, dneska používáme nejvíce liofilizované ovoce, to je ovoce sušené mrazem. Nový trendy, dneska je hodně žádaný chili, používáme buď chili koření do náplní, a nebo sušené chili papričky, které vlastně dáváme takhle na ty posypové tabulky. Vlastně se čokoláda všelijak zdobí hlavně tím liofilizovaným ovocem, to je dneska takový trend. Vlastně ta lámaná čokoláda, kterou tady můžete vidět na stánku, to je takový hit. A klasicky jakoby hořká čokoláda celkově, lidi mají rádi nejvíc hořkou čokoládu. U nás ve stánku prodáváme medové sušenky, med s čokoládou, ta je úplně nejlepší, a medovinu s čokoládou. K nám stánek nabídne originální čokoládový kebab, čokoládový burger a nebo španělský churros. Jsou tam samozřejmě čokolády, 4 druhy čokolády, tmavá, bílá a mléčná. A speciální bulka, která je vlastně na základě chleba panetone italského, sladký chleba. Pokud máte rádi čokoládu, určitě byste neměli v Teplicích chybět. Čokofestival bude v sobotu probíhat od 10 do 18 hodin, v neděli pak od 10 do 17 hodin.